Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Jak lépe vnímat každodenní přítomnost. Čtyři malé úpravy. Všude čteme, jak žít pro přítomnost, ale jak to udělat? Všichni se obracíme zpátky do minulosti a rýpeme se v ní, nebo plánujeme budoucnost, ale nevnímáme, co se s námi děje, zrovna teď a tady. Vypasána meditace. Meditace, která vás naučí vnímat každý den všechno, co děláte, a váš život bude tak více klidný a spokojený. Více se dozvíte v našem článku na webu. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.